A tím se dostáváme k dalšímu bodu, bodu číslo 22, odpis pohledávky ze společnosti Moneta, Money Bank a tak dále. Opět poprosím úvodní slovo předkladatele pana Prokopa. Tak, určitě jste studovali tento materiál, protože je relativně obsáhlý. Jedná se o odpis pohledávky výše 588 048 korun 25 haléřů za společnost Moneta Money Bank. De facto jde o pouze účetní operaci, kde nám v účetnictví dneska svítí dluh, ještě je promlčen odpisem, aby se tato položka dostala do podrozhledného účtu. Dluh vznikl v roce 2008 a 2009, tudíž je dneska promlčen. Vys vyjádření důvodové zprávy od ekonomického odboru a našeho právního odboru. To znamená, potřebujeme to odepsat ve čistě účetní operaci. A dluh je se vlastně promlčen, takže k tomu asi nemám co říct a prosím o diskuzi. Děkuji za úvodní slovo technické, pan Kostarší nejdřív. Tak změnil pro pravo 11, já bych chtěl nahlásit podjatost, protože jsem akcionářem této společnosti a tudíž ten konflikt zájmu budu vyřešit tak, že vůbec nebudu hlasovat, nelíbí se mi nahlásit podjatost a hlasovat, takže v tomto bodě se zdržuji hlasování a odcházím z tam. Děkuji. Děkuji za technickou. Pan Štoler, prosím, technická. Štoler, Hnutí pro pravo 11. Já jsem tady studoval nějaké materiály zastupitelské a zapomněl jsem na své povinnosti předsedy, takže opět přestávku pro přehlasování pro klub na výměnu a správné pořadí hlasovacích zařízení. Děkuji, beru na vědomí a teď již řádná diskuze začíná paní Malá, prosím. Já Zuzana Malá, Hnutí pro pravo 11. Já bych se chtěla zeptat, když tedy vlastně se nedá vymáhat po Manetě, tak se chci zeptat, proč se nevymáhá po té správní firmě. Protože tam je zdůvodněno, že tedy oni o tom nevěděli, ona to zrcela. Tak já myslím, že tu hlavní chybu teda potom udělala ta správní firma. A myslím si, že by ten dluh se měl vymáhat po správní firmě. A zase ta správní firma zřejmě je nějak pojištěná, takže ke svému podnikání. Jo. Tak můj dotaz je, proč se nevymáhá poskání po té správní firmě a pokud bude odpověď taková, že už to taky není možné, že to promlčeno, tak se ptám, proč se tedy nevymáhá už dříve po té správní firmě, kdy se ukázalo, že se tedy nedá vymáhat po společnosti Moneta. Děkuji. Děkuji, chce zareagovat překladatel teď, nebo někoho vyzvat na závěr? Tak, zaznamenám asi. Dobře. Do žádné diskuze, pan Štoler, prosím. Štoler, Hnutí pro pravo 11. Víceméně paní kolegyně Malá řekla to, na co jsem se chtěl ptát, čili zůstává ta otázka, proč se to nevymáhá podle správní firmy, která podle předložených materiálů a mého úsudku zavinila to, že došlo k tomu půlmilionovému. Děkuji, uzavírám diskuzi a prosím o závěrečné slovo překladatele, včetně odpovědi, pokud možno. Tak, paní Malá si na část svého dotazu odpověděla sama, prostě ten problém je dneska už promlčen, takže se vymáhat ani jako hojit na pojišťovně není možné. A se v podstatě Moneta uhradila vše, co na základě smlouvy měla. A vznikl problém v roce 2008-2009, že jí v tomto období to nájemné bylo vraceno. No, takže ona uhradila, byly to vráceno a vlastně přišlo se na to až, myslím, loni nebo předloni a bylo to prostě promlčené. To znamená, v tuhle chvíli není možno postupovat jinak, než tu pohledávku odepsat. Prosím o podporu tohoto tisku. Děkuji. Děkuji. 5 minutovka na poradu klubu.